Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Adobe Premiere Pro tutoriálu. No a v minulém díle jsme si ukázali nějaké ty úplně základní základy pro noví uživatele, kteří začínají s Adobe Premiere Pro. V tomto videu si podíváme na už trošičku pokročilejší věci, které mi přišly, že by byly pro začátečníky až moc na ně a složitý na začátek pochopení toho programu. No a co si dneska probereme? V tomto díle si probereme in and out, ukážeme si to na příkladu z B-rollu, essential sounds, essential graphics, grafiky, texty a animace, co je to adjustment layer a trošku se podíváme na Lumetri Color. No a následně to zakončíme exportem samostatného videa. A pokud hledáte nějaký efekt nebo tutoriál nebo část tady tohohle videa, tak to video bude rozdělený do segmentů. Na časové ose toho videa budete mít vždycky rozdělený, o jakých tématech a efektech mluvím, takže pokud vás zajímá jenom nějaká specifická část, tak si můžete najít na tu část videa. Nacházíme se zase opět v Adobe Premiere Pro. Jsem opět v betě, což jsem vysvětlil v minulém videu, ale vlastně ten program by měl být prakticky stejný nebo ta verze by měla být hodně podobná tomu, co teďka vyšlo, takže se nebojte, že to budete mít jiný. Co dneska se teda prvně podíváme, je výběr in and out, když třeba máte hodně B-rollu do nějakého videa, různý záběry a vlastně v tom máte dlouhý záběr videa a chcete z toho vycucnout jenom kousek. Mám tady složku, která se jmenuje 2, kde mám všechny soubory, které si dneska projdem. No a dejme tomu, že stříháte recenzi na křeslo. Já jsem dělal takovou recenzi, takže se můžete podívat na můj kanál. No a mám z toho plno záběrů, já jsem si toho vytáhl jenom nějaký 2 záběry, kdy se prakticky nic neděje a jenom připravuju záběr s tím, že tady s tím hejbu nahoru a dolů. A to video má prostě třeba 3 minuty a vlastně to tam nemůžu hodit celý. Co já jasně můžu udělat to, že si to celý přesunu do timeliny, najdu si to, odstřihnu si to, odstraním to a mám ten záběr. Ale jednodušší a rychlejší věc, jak toto udělat, je přímo tady v tom preview, což znamená, že já, když si na to video kliknu 2krát, tak já si tady s tím můžu posouvat. A když se mi bude líbit tady nějaká část, třeba tady švinku nahoru, třeba tady odsaď, tak já můžu zmáčknout na klávesnici I, anebo tady pomocí Mark In. Nechám to dojet až na konec a zmáčknu O, nebo tady tlačítko Mark Out. Momentálně se mi označil jenom tady ten úsek videa, tady ta část. Já nyní můžu buď toto video přetáhnout normálně tady odsaď, takže já podržím tlačítko a můžu to sem hodit a vytáhne mi to jenom ten označený výcuc společně se zvukem. Nebo si ho můžete pomocí těchto 2 zkratek, což je Insert a Overwrite. Takže když to chcete vložit mezi nějaký klipy na vaší timeline, třeba dejme tomu, že to chci hodit sem, tak já můžu dát tlačítko Insert a mně se ten klip rozdělí a hodí se mi to mezi to. Neusekne se to, pouze se ten klip oddělí a vyplní to ten prázdný místo. Když jdu zpátky, tak můžu použít Overwrite, což znamená, že se mi to hodí přesně zase do toho místa, kde mám tady tohle jezdce, to ukazovátko, ale místo toho, aby se mi ten klip rozdělil, tak to přepíše, takže se to hodí na to, takže nám vlastně zmizela půlka videa. To je dobrý se na to dávat bacha. Když už se bavíme o in and out, to je věc, kterou budete pak používat později v exportu, což si ukážeme, ale dejme tomu, že máte nějakou timelineu, kde máte i nějaký texty, animace a prostě vám to neběží. Když to pustíte, ten playback, tak se vám to začne sekat, i když zmenšíte resolution, tak prostě to nevidíte plynule. I kdybyste to chtěli vidět plynule. No a to se dá udělat tak, že si to takzvaně předrendrujete, nebo vyrendrujete. Nemyslím jako render celého videa, ale jenom pouze tu část do vašeho vlastně preview, do playbacku. My tady na časové ose vidíme tady tu žlutou čáru, kde máme i červenou a tady lehce zelenou. No a ta čára nám vlastně ukazuje, dalo by se říct, to video, jestli je přerendrovaný nebo jak moc plynule pojede, takhle bych to nazval. Žlutá je OK, červená je to, že zde už ten program trošičku bojuje s tím, aby se nám to dobře pouštilo a pravděpodobně se nám to bude sekat, nebo jsou tam nějaké efekty, které prostě zatěžují tu timelineu. No a zelené jsou ty, které jsou vyrendrované. Takže když já tady v timeline mám tady ten efekt titulky, nám se to pustilo sice plynule, ale dejme tomu, že kdybychom měli víc efektů, tak si to bude sekat. Tak si to můžeme vyrendrovat jednoduše tím, že já si označím tady tu část in a out, tady těmahle vlastně ohraničím to. Pokud je chcete zrušit, tak klikněte pravým a můžete zrušit clear in and out, ale já si je tam také dám. Vlevo nahoře jdu do sequence a dám render in to out. Chvilku počkám, nám se to vyrendruje
A jak si můžete všimnout, tak nám to pole zezelenalo. Samozřejmě, když já s tím pak nadále budu hejbat, tak vidíte, že se nám to zase odrenderovalo a budeme to muset vyrenderovat znova, takže s tím už pak radši nehybejte. Pojďme si teďka něco říct o markerech. Markery nebo nějaký značky jsou velmi užitečná věc, když máte nějakou širokou timelineu. Dejme tomu, máte hodně záběrů a vy si těma markerama můžete vyznačit určité body. Vlastně cokoliv, co chcete. Já to často používám, protože když něco stříhám a chci přestat stříhat, dát si od toho pauzu nebo chci si to nechat na další den, a furt mám v hlavě věci, které chci tam dostříhat, nebo vím nějaký nápady, tak já si to označím tu část a napíšu si tam ten nápad, co příště dodělat. Markery můžete přidat jednoduše tlačítkem M. Přidají se vám tady nahoře na timelineu, nebo pomocí tady té ikonky nahoře pod preview. Co vy nyní s tím můžete udělat? Když to podržíte, tak to můžete přesouvat. No a když podržíte Alt a podržíte ten marker, tak se nám takzvaně jako rozdvojí v úzovkách a já ho můžu potáhnout a ten marker se nám vlastně rozšíří na určitou délku a budete prostě daný po určitou délku. Já když na něj dvojkliknu, tak se nám otevře tady to okýnko, kde já můžu prostě napsat doupravit zvuk, dejme tomu. Tady si když tak můžu změnit duration a nějaký zbylý komenty k tomu, jestli chcete. Je to třeba i, se to může použít i pro feedback pro nějakého klienta nebo pro někoho, komu dáváte ten projekt. Můžete si změnit barvu a tady jsou pak options pro chapter marky, segmentation markery a tak dále, což jsou zase další vlastně takový složitější, někdy i zbytečné věci, které já sám vůbec nepoužívám, takže vám úplně o tom nebudu moc říkat. Jak si můžete všimnout, nám se ukáže i to jméno a ten koment, což je v tomto případě nějaký nonsense, co jsem napsal, a zůstane nám to tady. Já ale když tady nějakou tu část ustřihnu a odstraním, tak se vám ten marker nemusí hejbat. Já už to mám tady zakliknutý, ale když vám to ukážu, když to vypnu, tak si můžete všimnout, že se ten marker nehýbe s tou naší timelineou, když jsem něco odstranil. Takže když já si označil nějakou část videa, kterou následně pak posunu, tak ten marker se neposune. K tomu funguje tady ta funkce, takže já na to kliknu, dám markers a zakliknu Ripple Sequence Markers. Což znamená, že když já mám tady tu část označenou, tady udělám střih, odstraním to video, vyplním to místo Ripple Deletem, tak se nám ten marker posune i s tím videem a zůstane vám vlastně na té dané části, kterou jste si označili. Další věcí, jak si označit videa či zvuk, je takzvaný label, nebo dá by se říct přebarvení toho daného klipu, protože vaše zvuky a klipy a efekty mají nějakou určitou barvu poznávací. Takže my víme, že zvuky jsou zelený, video je modrý, efekty jsou fialový. Vy toto můžete změnit. Když kliknete na jakýkoliv z těch videí zvuků nebo tak, pravým, tak se vám otevře taková velká tabulka, ve které se dá dělat spousta různých věcí, které vlastně si když tak povíme v dalších příštích videích, ale nejsou to žádný velmi důležitý podstatné věci, kromě některých věcí. A my tady vidíme záložku label. No a label je to, jak to můžeme volabelovat, jak to můžeme obarvit v uvozovkách. Takže když já mám v sekvenci 3 různých videí a já chci prostě označit ty 3 videa, že jsou jako prakticky jiný, když mám nějakou velkou timelineu, dejme tomu, tak si můžu každou tu část označit jinak, třeba na Mango. A pokud si k tomu chci ještě označit třeba například tu hudbu, tak já si označím taky Mango. A vím, že tady ty klipy třeba můžou patřit k sobě, když mám nějakou velkou timelineu plnou různých věcí. Pojďme se teďka podívat na nastavení zvuku a vlastně jak si můžeme poupravit zvuky, obecně sound efekty, náš hlas a tak dále. Já tady mám ukázku zvuku, kdy já mluvím a do pozadí je tam ruchy vlastně stavby. Takto zní zvuk, když mám vpuštěný v pozadí nějaký ruchy, například stavení, a snažím se do toho mluvit. Tak vidíte, není to úplně tak použitelný a chtělo by to trošičku upravit a očistit od toho ruchu. Pojedeme do Window a změníme si Workspace na audio. Tady ta tabulka nám otevře plno dalších možností audia, včetně Essential Sounds. Což bych řekl, že je tady velmi základní úprava zvuku, hudby. Pak tady máme Audio Clip Mixer a Audio Track Mixer. Na to se podíváme tak lehce, ale nás bude hlavně zajímat Essential Sounds. Vy si můžete nastavit vlastně Autotag, což znamená, že vám to automaticky Premiéra za vás označí všechny ty zvuky daným nějakou tím příslušným typem audia, jestli to je dialog, hudba, sound effect nebo ambience. Samo to pozná, co to je, většinou to bylo bezchybný, když jsem to testoval. Takže já si to zapnu, nám se to načetlo a automaticky nám to označilo, že to je dialog, což je správně. Pokud si to chcete přepnout, tak dáte Clear Audio Type a vyberete si, že to je třeba hudba.
to je prostě pak na vás. Vy tady ještě v tom editu máte různé presety pro dialog, hudbu a další věci, které se vám můžou třeba hodit u nějakých efektů, jako třeba zvuk z rádia a tak dále, ale my si to ukážeme tak manuálně, co se dá všechno nastavit. Takže my si vybereme dialog a tady máme tabulku různých efektů. Jednou z takových těch hlavních je Enhanced Speech, což je taková novější funkce, která vám pomocí umělé inteligence se pokusí zachránit váš zvuk a vylepšit ho tak, aby zněl dobře. Já když si pustím tady tu část, tak to zní zvuk, když mám vpuštěný, tak slyšíme hrozně moc ruchu. Já když kliknu na Enhance, tak nám se začne načítat, nějakou chvilku to potrvá, protože to bere z cloudu, no a po chvilce nám vlastně vyjde ten výsledný efekt. Tak to zní zvuk, když mám vpuštěný v pozadí nějak... Já vám to teďka budu vypínat a zapínat, ať slyšíte ten rozdíl líp. Tak to zní zvuk, když mám vpuštěný v pozadí nějaký ruchy. Nám to trošku ubralo i tento pozadí a trošku je nás líp slyšet. My si tady pomocí Mix Amount můžeme nastavit, jak moc se to projeví. Když já to dám na 10, tak to zní zvuk, když mám vpuštěný v pozadí nějaký ruchy, například stavení. Slyšíte, stavení naprosto zmizelo, ale náš hlas je docela degradovaný a prostě to zní hrozně uměle a divně. Proto je tady ta funkce dost, ne že špatná, ale není moc dobré s ní pracovat, protože podle mě není ta AI trénovaná tak na český jazyk, že když budete mluvit anglicky, tak ten efekt bude třeba lepší. Ale nějakou lehkou úpravu, když si to dám třeba na 5, na 3, zvuk, když mám vpuštěný v pozadí, tak to třeba může pomoct. Jinými věcmi, kterými si můžeme pomoct, je loudness, což je nástroj, který nám automaticky sníží naši hlasitost, když to bude moc hlasitý. Tady zase tak hlasitý ten zvuk není, takže se to neprojeví. Nebo repair, kde si právě můžeme nastavit noise reduction, nebo noise reduce. Mám vpuštěný v pozadí nějaký ruchy, například stavení, a snažím se do toho mluvit. Jak můžete slyšet, docela dost to fungovalo, ale zase ten náš zvuk, ten hlas je takový poupravený, ale někdy bohužel nemáte na výběr. Je tady i redukce ozvěny, nějakého huhňání, redukce S like sounds, prostě jako když říkáte S a máte ostrý S, nebo nevím, tak to dokáže trošku zlepšit. A reverb je taky ozvěna. Jo, Rumble bylo low frequency sounds. Takže s tím si můžete třeba vyhrát a poupravit si ten zvuk, aby zněl líp. Pak tady je clarity, což je, když si to pustíme, ukážeme. Tak to zní zvuk, když mám vpuštěný v pozadí nějaký ruchy. Nám to pomáhá trošičku s hlasitostí a snaží se nám to vytáhnout trošku víc ten náš hlas. Jak říkám, někdy to funguje, někdy ne, můžeme si s tím posouvat a udělat to víc naturálně. mluvit. A ukážeme si, jak po každý změně to můžete reanalyzovat, takže to je taky funkce, kterou můžete třeba využít. No a pak je tady equalizer, což je funkce, která nám dokáže velmi pomoct se zvukem. Já ji obvykle provádím v Adobe Auditionu sám, ale máte tady nějaké vlastně přednastavené věci, takže třeba Alt Radio, když to pustím. To zní zvuk, když mám vpuštěný v pozadí. A zní to prostě jako z rádia, můžete si poupravit tady vlastně zase intenzitu. Pozadí nějaký ruchy, například stavení. Jo, já tady můžu dát třeba podcast voice, což dělá tady to. Když mám vpuštěný v pozadí nějaký ruchy, například stavení, a snažím se do toho mluvit. Což zase přidá lehce do nějakých určitých frekvencí, takže si s tím můžete ponastavit, pohrát si s tím a dokáže vám to lehce pomoct. Pak je tady Vocal Enhancer, což je taky taková zajímavá funkce, kterou když vám tady ukážu. Zvuk, když mám vpuštěný v pozadí nějaký ruchy, například stavení. Tak u zvuku vám to pomůže s vysokýma tónama. A pak je tady Reverb, což je ozvěna, takže pokud chcete dodat ozvěnu. Vpuštěný v pozadí nějaký ruchy, například stavení, a snažím se do toho mluvit. A ukážeme si, jak... Jsou tady různý presety a můžete si to samozřejmě nastavit tak, jak chcete. Pak si tady můžete nastavit clip volume, což znamená, že vám to ovlivní jenom ten daný klip a jeho hlasitost, anebo si to můžete mutnout úplně. Podobné nastavení má například i hudba a ostatní věci. K tomu se zase podíváme někdy jindy, protože to je zase na hrozně dlouhý vysvětlování a ta věc není tak složitá, takže pokud si otevřete ten program a zkusíte si to, tak to pochopíte vy sami a je to jednoduchý. Zjednodušeně si dá tady nastavit hlasitost, dá se vlastně ta hudba pomocí AI rozšířit. Další. Je tady takzvaný ducking, což vám dokáže při spojení hudby a vašeho hlasu tu hudbu vždycky stáhnout v ten moment, když mluvíte.
Je tady plno různých nastavení, takže to teďka dělat nebudu, protože nechci vysvětlovat hrozně dlouho, to si vyzkoušíte když tak sami. A to je prakticky vlastně všechno. Pak jsou tady ambient sounds, kdy tady můžete přidat různé efekty a tak dále. Takže je to docela dost užitečná tabulka. Když se podíváme do clip mixéru a clip tracku, tak clip mixér je od toho, že vám že to zasáhne jenom ten jeden klip. A vy s tím můžete hejbat a upravit si hlasitost. Když já si vyberu tady, dejme tomu, toto video slouží k tomu, tady ten můj hlas, tak já můžu tady pomocí tohle slideru upravit hlasitost. abych vám ukázal názornou ukázku střih. A upravit hlasitost jenom tomu danému klipu. Když se to zase pustí, tak teďka zase ovlivňuju tady ten klip. Takže si dávejte na to bacha a pokud chcete upravit obecnou hlasitost jednotlivých, neže klipů, ale tracků, jako ty jedné stopy, tak tady o to slouží Audio Track Mixer. Což můžete dělat prakticky to stejný, jenom ovlivníte celý ten jeden track, celou tady tu dlouhou tou timelineu, jednu tu část. Takže když já chci ovlivnit třeba hudbu jenom, což je track A2, najdu si A2, zvýším hlasitost a když to pustím, Video slouží k tomu, abych vám ukázal, tak jsme ovlivnili celou délku tady tohohle tracku, kde je ta hudba. Vy si tady můžete nastavit i mix, kdy můžete si to dát spíš doleva. názornou ukázku. A slyšíte to více vlevo nebo vpravo. No a pod tady tím malinkým zobáčkem se nachází nastavení různých efektů, jako equalizer, noise reduction a hrozně moc různých efektů a pluginů, který v tomto videu ukazovat nebudu, protože to je na samostatné video. Takže pokud o takovýhle video máte zájem, tak mi napište dolů do komentářů. Ale vlastně tady najdete všechny různé efekty se zvukem, takže pokud tomu rozumíte nebo hledáte nějaký specifický zvukový efekt, equalizer či cokoliv jiného, tak to tady je. No a to bylo prakticky celý audio pro takový začátek. Jdeme se podívat na grafiku. Najdeme si na Windows a Workspace, Captions and Graphics. Captions nás nezajímají, protože Premiéra umí česky, ale nás zajímají grafické templatey. Do Premiéry si můžete nastavovat různé soubory s příponou Mogart, což je vlastně přípona k Premiéru, ve který máte různé grafiky, animace a texty. Premiéra přichází s nějakýma základama, ale vy si můžete na internetu buď to koupit nebo stáhnout nějaké další různé věci. A jak si je pak přidáte, to je jednoduché, tady vpravo nahoře dáte Install Motion Graphics, najdete a instalujete a máte je v Premiéře. Toto je skvělý způsob, jak vlastně najít lepší texty nebo animace textů, různé přechody a takovéhle. Já mám tady nainstalovaný třeba různý timer, takže si můžu poupravit timer, anebo tady ty lower thirds texty, na který si teďka ukážeme. Takže když já chci použít ten daný efekt, tak já ho prostě přetáhnu do timeliny a to hodím tady nahoru, nám se to stáhne. A vlastně se to pak jeví jako klasický efekt. Můžu to zkrátit, prodloužit, takže já to chci zkrátit na tady tu danou část, kde se mi ukáže třeba jenom jméno. Když já to pustím, tak vidíte, něco se tady objevilo, ale je to moc velký. No a vy si pak pomocí tady Properties vedle Graphics Templateu nebo v Effect Controls pomocí prostě klasického nastavení tady můžete poupravit parametry. Takže když já vím, že to chci zmenšit, tak já si tady najdu Scale, zmenším to a Positioning. Když na to kliknu dvakrát zase do preview, tak s tím můžu hýbat a narovnám si to takhle sem. Ještě to můžu když tak zmenšit. No a teď, když to pustím, tak si můžete všimnout, že se nám takhle načte. Když se vám to opět sekalo, tak nezapomeňte na render in and out. No a pak různé grafické věci vám nabízejí různé úpravy, ne každý se dá upravovat do nejmenších detailů, některé ano, některé ne. Tady vidíme, že si můžeme měnit barvu těch boxíků, na prostě jakýkoliv budeme chtít, takže červená, modrá, blablabla. Můžeme si prodloužit ten box, pokud máme další text, tak já si ten boxík můžu podle toho upravit. To samý si můžu upravit text, font, zvětšit, zmenšit. Samozřejmě si tady můžete i kropnout, upravit a tak dále. Jak říkám, různé grafické efekty vám umožní nastavit jiné věci, takže to je pak na daném grafickém efektu. Ale pro nějaký takový základ si myslím, že to stačí. Pojďme si říct nějaký základ o vlastně barvení či úpravy toho videa a to pomocí Adjustment Layeru. Adjustment Layer je vlastně vrstva nebo layer, který když dáte nad určité video nebo určitý videa, obrázky, to jedno, a na ten adjustment layer hodíte nějaký efekt, tak ten efekt bude platit pod všema vrstvama toho adjustment layeru. Já vám to ukážu. Hodně často se to používá třeba na barvení, nebo efekty barvení, transition a tak dále. Adjustment layer uděláte tak, že kliknete pravým, dáte new item, nebo pomocí tady ty zkratky a dáte adjustment layer. Vám se vytvoří podle vaší timeliny, takže správné rozlišení. No a vy pak ten adjustment layer hodíte třeba tady nahoru,
Hodíme si to tady ke konci, kde máme různé obrázky a tak dále. A teďka nám to nedělá nic, nemá to v sobě nic. Ale když já vezmu nějaký efekt, třeba efekt Black and White, přitáhnu to na ten adjustment layer, tak jak si můžete všimnout, tak prakticky všechno, co je pod tím adjustment layerem, zčernobílilo. Takže to ovlivnilo všechny vrstvy, co jsou pod tím. Když já budu chtít prostě tady to textové pole, aby nebylo černobílé, tak já to hodím na to, jak si můžete všimnout, tak už to černobílé není. Já s tím hlavně budu mluvit s nejenom efektama, ale hlavně s Lumetri Color, což je vlastně barvící nástroje v Adobe Premiere Pro. Ty najdeme pod Window, Workspace a Color. Tohleto nemá být žádný tutoriál na barvení, to je když tak na nějaký příští video, spíš jenom ukázat, že tady ta funkce je, jak ji najít a co se tam dá všechno nastavit. Já vždycky doporučuji, když barvíte nebo chcete upravit nějaké video, tak vy to video můžete upravit vždycky to separátní, to daný video, když na to kliknu, tak si tady pod Lumetri Color, což je vlastně ten nástroj, můžu upravit expozici, kontrast, barvy, blablabla, hrozně moc věcí, to si ještě ukážeme, ale funguje nám to jenom na to daný jedno video. Abych to fungovalo na nějakém dalším videu, tak si ten efekt musím skopírovat, takže já když jdu do Effect Controls, tady vidím Lumetri Color, Ctrl-V, tak se nám to aplikuje na ten další. Co já dělám a doporučuji je to, tak než si to házet na ten daný klip, když já to vezmu tady z tohle klipu a hodím to na adjustment layer, tak si to naházet na adjustment layery, který si postupně pak, když tak prostě střihnete a hodíte si to nad těma danýma videama. Je to i pak jednodušší, když třeba chcete vidět před a po, tak si můžete tady tím očičkem nad tím daným trackem vlastně ukázat, jak to vypadalo před a po, a pak prostě je to jednodušší vlastně manipulace, než to mít všechno jenom po těch jedních klipech. Takže od toho hlavně používám adjustment layery. Takže když já chci udělat nějakou lehkou úpravu, půjdeme si tím nastavením, tady máme input LUT, jsou tady nějaké lutky, můžete si tady importovat nějakou lutku, to je prostě potom, když máte S-Log, tak si to můžete poupravit. Můžete tomu videu změnit teplotu, chromatičnosti, nádech do růžová, do zelená, saturaci, expozici, pokud vám to video přijde tmavší, můžete si ho zesvětlit, kontrast, highlighty, stíny a další jiné věci. V Creatives tady máte takzvaný look, což je něco podobného jako lutka, ale máte tady různé taky přednastavené věci, vy si to můžete samozřejmě i nastavit a přidat svoji, když dáte browse, tak se vám to otevře prohlížeč souborů a můžete si to tam upravit. Můžete si tady nastavit faded film, sharpen, vibrance, saturaci, můžete si dát stíny trošičku do červena, pak tady máte křivky, barevné křivky a pak nějaký color wheel match, HSL secondary a pak vinětaci, kde si můžete přidat vinětaci. Jak říkám, toto nemá být teďka tutoriál na barvení, to je jenom rychlý ukázka toho, kde to najdete, pokud potřebujete nějaký základní barvení úpravu toho daného videa. No a pokud máte vaše finální nádherné video, tak si ho označíme si tu část, kterou chceme vyrenderovat, protože se dá v renderování nastavit, nebo v exportu, nastavit různé typy exportu, nebo toho, co chcete vyexportovat. Já si označím tu část, kterou chci vyexportovat, in and out, vidíme, že to máme označený, kliknu vlevo nahoře na export. A proč jsem to označoval in and out? Protože tady je tlačítko range, který nám ukáže, že můžeme buď to vyrenderovat entire source, což je vlastně celá ta timeline, takže když ta timeline má hodinový video, tak nám to vyrendruje hodinový video. Když dám source in out, co jsme dělali, tak nám to vyrendruje jenom tu určitou část. Work area je zase jenom nějaká specifická jiná část a custom je to, že my si to vlastně můžeme tady i označit tady v tom preview, ale prostě doporučuji vždycky dělat source in and out, když víte, co chcete dělat a renderovat. Vy si to tady opět můžete jako pustit, abyste se podívali, někdy se to seká, někdy ne. No ale nás hlavně tady zajímá settings. Úplně jednoduše, tady si napíšete, co to je, tutoriál V1, dáte si lokaci a tady máte různý presety, buď to můžete custom, nebo si hodit preset nějaký. Pokud to nechcete absolutně řešit a chcete tu nejlepší vlastně kvalitu, tak si najdete Match Source, Adaptive High Bitrate a máte vlastně hotovo. A můžete to vyrenderovat a pokud to dáváte na YouTube, tak to bude prostě v kvalitě. Ale pokud se s tím chcete trošku šťourat, tak si zde můžete vybrat různé formáty. Nejpoužívanější je H264, což je takový ten klasický, který otevřete na každém prohlížeči v notebooku, telefonu a všude. Co já ještě když tak doporučuje HVC nebo H265, což je trošičku jiný kodek, který ale může dělat problémy. Měl jsem problém s tím, že když jsem to renderoval pro klienta, tak klientovi to nešlo otevřít, takže si s tím dávejte bacha.
H265 funguje vlastně na YouTubeku v pohodě. Trošku méně zabírá to video potom místa a furt je dostatečně kvalitní. H264 může brát trošku víc místa. Pod videem si tady můžete nastavit frame size, já to mám všechno tady dobře. Kliknu na More. Tady si nastavím Render at Maximum Depth, Used Maximum Render Quality. To tady nechám být. A pak nás tady zajímá hodně bitrate settings. My tady máme na výběr buď to konstantní bitrate, nebo variabilní bitrate. Na bitrate mám když tak video, takže to nebudu úplně zase okecávat, ale konstantní bitrate je hodnota bitrateu, která bude po celou tu dobu toho videa. A variabilní bitrate je hodnota, kterou si to bude snažit udržet a v nějakých částech ten bitrate sníží, protože se tam to třeba tolik nemění a není ho tam potřeba. Což dokáže vlastně snížit celkovou hmotnost toho souboru na nějaký minimum, prostě na míň, než kdybyste dělali konstantní bitrate. Vpravo dole vidíte vždycky size, estimated file size, takže pokud prostě máte dlouhý video a víte, že to bude mít 2 GB, tak třeba dejte variabilní bitrate a bude to mít míň, anebo snižte ten bitrate. Doporučuji to nedávat pod 10 bitrateů. 10 bitrateů mi přijde docela optimální minimum a pro YouTube nebo klasický videa můžete dát třeba 15 a vlastně budete úplně v chillu. Víc už se moc nevyplácí, protože to je prostě zbytečný, protože YouTube tu kompresi pak dělá potom a prostě to upraví a to video celý zase s proměnutím skurví, takže nemá cenu zase zvyšovat až moc velký bitrate. U audia nezapomeňte nastavit audio kodek AAC 48 000 Hz, stereo, bitrate 320. No a pak tady máte různé věci, které si do toho můžete přidat jako nějaký text overlay, že si tam do toho napíšete třeba verze 1, když to posíláte někomu jako na nějakou verzi. Timecode si tam můžete nastavit, anebo si tady můžete nastavit i metadata, pak nějaké další věci, které vlastně moc neřeším, když renderuju video. No a pak dáte export a video se vám bude exportovat. Tak tohle byl tutoriál pro trošku pokročilejší. Já doufám, že vám tyto tipy a věci pomohly. Pokud ano, budu moc rád za like a nějaký komentář. A pokud vás zajímá víc nějaké specifické téma z Adobe Premiere Pro, napište dolů do komentářů. Já se ho zase pokusím natočit nějak příště. Takže tak, tohle bude všechno. Mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.